Zdeňka Hein-Edlová se původně zabývala distribucí dentálních zařízení pro zubařské ordinace. Díky tomu se před 25 lety přiblížila k oboru speciálních průmyslových maziv, která se vyráběla v Mnichově. Majitel firmy pocházel z Čech, takže se mě zeptal, zda bychom neměli zájem o distribuci těchto speciálních maziv. Udělali jsme si na českém, slovenském trhu vlastně takovou rešerži, kde jsme zjistili, že v tomto oboru opravdu v té době nepodnikalo mnoho firem a proto nás to zaujalo a začali jsme v tomto oboru také působit. Společnost Lubrikant se sídlem ve Starém Plzenci začínala se 2 zaměstnanci a obratem kolem 9 milionů korun. Nyní má 48 zaměstnanců s obratem přibližně 250 milionů korun a letos začala s vývojem vlastní ekologické produktové řady. To naše zboží dodáváme vlastně do všech průmyslových odvětví, to znamená hlavní oblastí je automobilový průmysl, potom dodáváme do oceláren, potravinářský průmysl, plastikářský průmysl, farmaceutický průmysl a pod tím si můžeme představit plastická maziva, oleje pro tváření, protažení drátů, speciální tuky. Takže tahle ta paleta je opravdu strašně široká. V současné době společnost Lubrikant obsluhuje trhy v České a Slovenské republice a v Polsku. Děti doufám, že budou pokračovat v té historii, kterou jsem já začala před 25 lety s kolegou a chtěli bychom opravdu jít ještě dál trošku na východ. Zdeňka Hein-Edlová získala v soutěži ocenění českých podnikatelek za rok 2018 první místo v kategorii Velká firma.